Ahoj, cyklisti. Dneska jsem se vydal na severozápad směrem k Brněnské přehradě, která je za mnou, jak vidíte. Prý dost části obědu, pak se vyškrábu lesem a nějakýma polníma cestama, který tam najdu, nahoru do Rozdrojovic. Tam si hezky pojezdím ty krásné podzimní podkomorské lesy. Někudy to vezmu dolů do Jinočovic, ty jenom tak prosvištím a následně se vyškrábu dalším kopečkem, dalšíma lesama, jedu podle Orlického letiště. No a pak už mě čeká jenom pár dobrých chvíleček. Tak kdo se chce dívat, pojďte se mnou. Dáme si tady jenom pár notoricky známých záběrů z těch notoricky známých cestiček. Začíná se to všechno krásně vybarovat. Takže snad jsem se vymotal z civilizace pryč, zbavil se všech pěších turistů, kočáků, trojkovek a jiných příjemností. V podstatě na konci tyhle rovinky by měla být odbočka na žlutou značku, která mě vyveze nahoru do těch Rozdrojovic. Sám jsem zvědavý, nikdy jsem to nejel, uvidíme, jaký to bude. Aha, takže tohle je ono. To nevypadá příliš lákavě, takže já se kousek vrátím a zkusím to vzít po té červený, která byla před nějakýma 300 metry. Myslím, že tohle by mohlo být ono. Tak vyzkouším tady tuhle cestičku, aby mě nahoru mohla úplně v klidu dovíst. Tak tady to vypadá na takovej slušnej stoupáček. Tak z ty polní cesty jsem odbočil tady na žlutou, na pěšinku. Podzim je paráda. Tak a jdeme dál. Ještě zdaleka nejsme nahoře. Připomíná to tady takový spíš žluto-zelený tunel. Tak, už se mi chce vracet. Tady ten malý kousek asi vytlačím. A věřím, že se to tam zase narovná. Tak, tady si jdu z modré a dávám se na zelenou. Čili ta modrá vypadá, že je poměrně dost nudná. Je to pořád jenom taková vlastně lesní cesta. Když to tohle je pěšinka, ta je vždycky zábavnější. Tak, trochu vatička, to nám nevadí. Tak přátelé, tady pozor, nejezdit rovně, je to tam opravdu nejízdy. To už byste byli velcí frajeři, abyste to sjeli, ale dáme si to tady obloučkem. Je to delší, ale jako obvykle je to rychlejší a je to zábavnější. Za chvilku to začne padat dolů. Jo, tam už se jde celkem rychle. Bacha do těch otáček, občas tady chodí lidi do psama. Tak, dívejte, to je přece paráda, že jo, tohleto, tohle chceme. Šup. A zase. No, v podstatě už se blížím k Jinočovicím. Tak, tady zase jedna taková trošičku rychlejší pasáž. Ten kousek, kde já se dá samozřejmě projet tudy lesem, ale to je jedno. Sjede dolů podél toho stromořadí do Jinočovic. Tak přátelé, Jinočovice jsem prosvištěl asi za minutu a teď se blížím k rozcestí. Od loňska je tady nová asfaltová cyklostezka, takže kdo chce pohodlí a rychlost,
dejte se doprava, dojedete skoro až k zezadu k zoo. Kdo chce zábavu a dobrodružství, tak se dejte doleva, stejně jako se dám já. Protože nic proti tomu asfaltu, tam se dá celkem svížně, i když je tam hodně lidí. No ale les je les, co si budeme povídat. A pro tohle jsem se rozhodl, je to po cestičce, po hlíně, po štěrku. Ne tamhle dole asfaltem, protože tohle je prostě paráda. Tak, trošku se rozjedeme. Tak, pomalu se blížím na vrchol. Za chvilku bude tečková křižovatka. Já pojedu doprava, doleva, to si dáme někdy příště, protože to je nahoru na takzvanou Kuřimskou horu, přes celou tu velkou babu, až na město Kuřim. To mám v plánu v nejbližší době a tam je to taky dámo zesky. Tak. Jo, to je ončo. Čili doleva by byla Kuřim. My jdeme do Medlánek k letišti a potom na to zasloužený pivko. Takže zapínáme forsáž a valíme. Tak, za chviličku se nám za horizontem nebral.